V sobotu 12. října odehráli fotbalisté v Vsetíně další kolo divizní soutěže. Na svém stadioně na Tyršovce odehráli zápas proti Tatranu Všechovice. O osudu zápasu již bylo prakticky rozhodnuto během úvodních 8 minut, kdy se dostali do dvoubrankového vedení a tento stav vydržel až do jeho úplného závěru. Vsetín vstoupil do střetnutí famózně, ve třetí minutě zahrával Surovec z levé strany rohový kop, na míč naskakoval současně Matuš s hostujícím obráncem Pavelou, který ho nešťastně nasměroval do horního rohu vlastní branky. O 5 minut později založil rychlý útok na pravé straně Řežucha, skvěle uvolnil nabíhajícího Geržu, který krásnou křížnou střelou rozvolnil síť za zády vsetínského odchovance Dobeše po druhé. Tento raketový nástup vsetínské hráče zdravě nabudil a úvodní čtvrthodinka byla zcela v jejich režii. V dalším dějství už žádná branka nepadla a tak Vsetín po výhře 2-0 bodoval po 6. v řadě.